tady se nachází ve Dolní Bralá. Cajk. Píše se 2006, jsme restaurace. Venku jsem nechal pivo. Tak takhle si dává vrko. Ale dává si to radši takhle. Tady jsme všude volně ložení. Nikdo nás neotravuje. Nikdo nikdy. Tady je naše útočiště. Nevíme, kde jsme. Všude kamery, vy se podíváte. Už 2 hodiny nás nikdo nevyrušil. Zdravíme z Krkonoš! Kurva. Přesně, Erlíkovice. Nadvorská výška 1628. Aha. Délka sjezdovky 1,5 km. To dý, víc. Tam je Šima, tam je Šima, vole! Šima! Tam je Šima, tam je Šima, vole! Šima! Dneska ta dolů zajízdy. Tak na jakou chvilku to trvá, vole? Ještě pravý zavojáka, ujali mě dola. Vypadal jsem jako blbec, jak vy všichni dokola. Lala, jak vy všichni dokola. Neděli v 5:10. To informace, vole, jak to všechno tady chodí. Liga je liga. Ty vole, skoro 2 minuty už jedeme na vrchu. Nespí se hřede. To tak stejně vykážu. A na. Zajímalo mě kam. Ostrava, už to má správný tvar. Tak se ukážte. Dobrý den. A to je reklama, kurva, ať nemají reklamy. Ne. Už asi pomalu. A stojíme. To zase jste místě, vole, to na E. Ej, to ne. Jo, stojíme. Ještě ne, ještě jedem. Kam to vede až? Trošku to je vejška. A hlub ti v zádech. Tomasi, ukaž se nám. Nechci. Ukaž nám, co máš na té hubě, vole. Píčo. Co ti tam vyrostlo, až se s ním tu psal? Lízal to pičisko, vole, polský. Lízal to pičisko, vole, polský. A nebo slovenský, prdel, vole. Nevím, kdo dostal večer čurákem přes pusinku, vole. Je to nevadí. Nevím, kdo spal na hajzlu. Kdo spal na hajzlu a měl v ní hlavu, vole. Kdo si kroptal, vole. Oh, she got.
Kule, ahoj, jak je? Do píče, to nejde zastavit, vole. To jo, vole. Jsem se projel, šli, že jsou až na vrchu. Vente, vole, semka! Culebera con la papaya. No digáis nada, no os entendería. I'm that flight that you get on, international, first class seat on my lap, girl, riding comfortable, cause I know what that girl them need, New York to Haiti, I got lipstick stamps on my passport, you make it hard to leave, been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining, all I really need to understand is, when you talk dirty to me. Hop.
prostě, jak se potkala Šima ze strom. Ať píče, když jak vole, můžu zabrat celýho vajzla. Šimo, a teď ty! Právě se chystáme odjíždět. Loučíme se, na vyřízení. Já mám rozbitý rypák. Tak pozdrav to aspoň. Bylo to cajk!